Jsem doma. Co ve škole? Nic. Jo, něco jsem jedla. Bylo to hnusný. Jo, známky mám. Trojku ze zemáků. Co? Proč? No, protože nechápu ty jeho pitomý otázky. Zdravím. Tuhle situaci asi každý zná. Dítě přijde domů ze školy a podá naprosto vyčerpávající informace o tom, co se dělo ve škole. No, ale tak mě tak napadá, že jsme si ukázali konec jednou z takových příběhů. Určitě ho každý znáte, každý z nás byl takovým dítětem, nebo doma už taková čísla někteří máte. Ale já bych vás ráda vzala úplně na začátek. A řekla vám něco o tom, kdo to je vlastně ten žák a s jakými nástroji vstupuje do procesu učení. Takže jestli můžeme, tak jdeme na to. Žák do školy vstupuje už s nějakými zkušenostmi, znalostmi, emocemi, nebo třeba už i nějakým věděním, které získá od rodičů nebo od svých kamarádů. Může se dívat na televizi, nebo čtením. No, čtením, no. Ale tak čtením budeme optimisti. A všechny tyto mechanismy používá k poznávání, k učení. Je to pro něj přirozené všechny ty mechanismy vzít dohromady a použít pro poznávání nových informací. Říkáme tomu dětské pojetí. Můžete si to představit něco jako individuální dekodovací systém, které to dítě má a které využívá a je to pro něj naprosto přirozené. Aby jsme si to trošku líp představili, tak všichni víme, co je pes. Ano. Takže teď si všichni představte psa. Svého sousedova, ten, co vás každý ráno budí, prostě nebo nějakou oblíbenou rasu, kterou máte. Máme? Teď úkol. Poznej svého psa. Pes je před vámi, takže logicky asi k němu půjdete, budete si ho chtít pohladit, budete ho poslouchat, budete nějakým způsobem poznávat, jakou má povahu a tak dále. Také budete nějakým způsobem reagovat na to, jak ten pes se chová. Budete mít už nějaké zkušenosti. Víte, co to je pes? Už jste někdy viděli, jak se pes chová. Možná budete trošku ostražití, pokud víte, že pes je kouše a tak dále. Prostě použijte své přirozené nástroje k tomu, abyste toho psa poznali. Budete používat hmat, smysly. Prostě všechno, co jako lidé můžeme použít při prvním kontaktu s někým jiným. Teď je to stejné i u dítěte v hlavě. Dítě má také takové přirozené nástroje a také je používá, stejně jako my jsme použili při poznávání psa. Jenže v určité fázi života dítěte vstoupí do jeho mysli vzdělávací systém. Kdo to je vzdělávací systém? Vzdělávací systém. Vzdělávací systém má jasně daná pravidla, kterým se žák musí co? Kterým se žák musí přizpůsobit. Ticho, prosím. Žákovo myšlení je kontrolováno. Jeho názory jsou nežádoucí. Pokud žák správně reprodukuje obsah učiva, není nutné zjišťovat, jestli obsah skutečně rozumí. Vše je samozřejmě zakončeno adekvátní známkou a nejvíc nás těší spokojení rodiče. Tak to bohužel ve většině případů bývá. Ale vraťme se k našemu psovi. Takže vy, co jste mu dali volno, tak ho zase přivolíte hezky zpátky. A máme tu znova stejný úkol. Poznej svého psa. Ale s tím rozdílem, že použijeme pravidla vzdělávacího systému. Takže si nasadíme černé brýle, sluchátka na uši, gumový oblek a gumové rukavice. S těmito nástroji půjdeme k psovi
a uděláme přesně to stejné, co jsme chtěli udělat předtím. Máme už nějakou zkušenost o tom, co je pes, víme třeba i přesně, jakou má velikost, jakou by měl mít srdce, co máš rád, jak se má chovat, ale nikdy si na ní nešáhneme, vlastně ho ani neuvidíme, neuslyšíme a pravděpodobně od nás úplně odejde, protože s náma nebude víc co dělat. A tohle přesně udělá vzdělávací systém tomu dítěti. Dá mu nástroje, které mu nejsou vlastní. A chce po něm, aby poznával. A to je právě ten problém. Teď, co mě vlastně na tom nejvíc zajímá? Já studuji religionistiku a zajímá mě dětské pojetí náboženství. Ale samozřejmě dětské pojetí se dá zkoumat s dalšími různými fenomény. A mě právě překvapuje to, že si vzdělávací systém utvořil něco jako dokonalého žáka. A všechny ostatní se mu snaží přizpůsobit. Ale samozřejmě škola je plná individuí, a které mají vlastní pojetí. A které ho chtějí využívat. A mě právě zajímá to, jakým způsobem ty děti poznávají. Co je právě jejich pojetí. Jak se dívají na svět. A jak ty mechanismy mohou právě ve škole využít. Někdy ta pojetí nejsou úplně zřejmá na první pohled, ale když se člověk opravdu snaží, může využít každé pojetí. A pokud někdy při prvním pohledu není úplně jasné, jakým způsobem to dítě chápe, je nutné se nejdřív zaměřit na jeho pojetí a potom mu teprve dávat informace. A samozřejmě i vy můžete takovýmhle věcem přispět. Je to úplně jednoduché. Můžete se podívat na webové stránky školy, kde třeba vaše děti studují. Tam jsou školní vzdělávací programy, kde školy musí ze zákona zveřejnit, jak pracují s žákem, jaké jsou jejich cíle a podobně. Můžete se do školy jít podívat, požadovat změnu. Můžete se zaměřit na alternativní způsoby výuky a podobně. A hlavně ptejte se svých dětí, protože ti ví, co je ve škole baví a co by naopak změnili. A to je přece ten nejdůležitější hlas. Děkuju.